Obi-Wan once said that you can't go home again. But they lacked vision. And a temporal discombobulator. Nicméně je tady. Pane bože. Bolvar for a Dragon. Chudák malej. Jo, v minulém videu, kdy jsem šel vlastně Lich Kinga v Icecrown Citadele, tak tam na konci jsme ho našli umučenýho. Tohle je vlastně novej Lich King v dnešní době. Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska je čtvrtek, 9.8. asi 3/4 hodiny po půlnoci. Což znamená, že necelých 5 hodin už běží poslední stres test WoW Classicu před jeho releasem. Ten stres test byl spuštěný 8.8. ve 20.00. Chtěl jsem u toho bejt, chtěl jsem tady bejt už od včerejška, od 8 od večera, abych viděl, kolik lidí se tady vůbec objeví. A hlavně jsem chtěl být užitečný, protože vlastně Blizzard apeloval na náš region, aby jsme pokud možno hráli mezi 8 a 10, kdy poběžejí ty hlavní testování, jakoby zatížení toho serveru a toho, co unese. Nicméně bohužel shodou několika náhod se mi to nepodařilo, takže aspoň takhle. Je 12:45 ráno, takže vůbec netuším, jestli tady vůbec někdo bude. Třeba je o to zájem veliký, třeba ne, já fakt vůbec netuším. Nicméně je to tady. Já jsem se na betu nakonec nedostal, chtěl jsem si vyzkoušet, bohužel se to nepovedlo. Takže zkusím aspoň ten poslední stres test, než ten klasik vyjde. Takže, já už jsem tady přímo ve hře. Já se když podívám ještě, nepodívám se na nastavení až pozdějiš. Tak, tenhle stres test poběží 24 hodin, to znamená, že z 9.8. v 8 večer se ty servery zase uzavřou, postavy se, myslím si, normálně smažou, ty vám jako nezůstanou. Nicméně pro tenhle stres test Blizzard otevřel 15-levelový cap, takže můžete zkusit až do levelu 15, což na vanile není tak úplně jednoduchý jako na retailu. Takže si myslím, že to ani nezvládneme, ale uvidíme, jak to bude vypadat. Strašně se těším, Vanilu jsem hrál ve své době, sice na fríčku, ale hrál jsem jí, byl jsem strašná lama, neříkám, že jsem nějaký jako super hráč, ale byl jsem opravdu strašná lama, byl jsem schopný se třeba ztratit ve Stormwindu a nedostat se odtamtať a podobně, ale k tomu se třeba dostaneme v průběhu hry. Takže já si udělám Alíka a udělám si člověka, jenom z nostalgických důvodů. Já jsem na té vanile právě hrál za lidi, miluju tu startovní lokaci, miluju tu přírodu okolo, Westfál, jak to pokračuje dál a dál. Takže pro ten symbolický návrat domů si dám teda normálně Alíky a lidi. Dám si každopádně chlápka a co si dáme, že by Mage, to je takový na vyzkoušení zajímavá klasa. Tak, dáme si něco, co odpovídá trošku mý barvě. Teda ne, že bych byl nějaký rasista, ale já jsem se letos ještě ani pořádně nedostal na koupák, tak si tady dám nějakého bělouše. Tak. Fakt jsem na to zvědavej. Tak já tady rychle vytvořím nějakýho mage. No, spíš pro holku účes. I když technicky na mage by to mohlo jít, proč ne, teď je to vlastně úplně jedno. Jošišmarja, to je nějaká hodně černá, to se mi páčí. Uh.
Budiš. Jo, je to jedno. Uděláme si palantýra, jak bývá mým zvykem, a je to. Takže jo, jdeme na to. Though the recent invasion of the demonic Burning Legion decimated their sister kingdom of Lordaeron, the defenders of Stormwind stand vigilant against any who would threaten the sanctity of their lands. Nestled in the foothills of Elwynn Forest, Stormwind City is one of the last bastions of human power in the world. Ruled by the Child King Anduin Rin, the people of Stormwind remain steadfast in their commitment to the Grand Alliance. Backed by their stalwart allies, the armies of Stormwind have been called away to fight the savage horde on distant battlefields. With the armies gone, the defense of Stormwind now falls to its proud citizens. You must defend the kingdom against the mongrels that encroach upon it, and hunt down the subversive traitors who seek to destroy it from within. Now, time for heroes. Now humanity's greatest chapter can be told. Takže jo. Podívejte se na to, jo. Je jedna ráno. Všechny mobky jsou tady vychcípaný. Jo, je tady odhadem třeba nějakých 20-30 lidí jenom tady u té startovní lokace. Ty bláho, v jednu ráno. To na detailu prostě nezažijete. Oproti detailu taky, s tím souvisí tady všechny ty mrtvý mobky. Mají ty mobky delší respawn, to znamená, že zabijete, díl trvá, než se obnovějí, a to je na fríčku, nebo na fríčku, na klasiku fakt problém, protože všechno je těžší, všechno je jakoby ve svým způsobem těžší, ale strašně se na to těším. Jak v tom úvodním cinematiku zaznělo, Anduin Verin je teďka ještě dítě. V retailu samozřejmě víme, že převzal korunu po svém zesnulém otci, už jako normálně dospělý chlap víceméně, a tady ve Stormwindu pořád stojí jako malej klouček s tou loučí, půjdeme se na ně určitě jaký podívat. Já jenom chviličku si dám zatím tady nějaký nastavení. Dobře. Co tady máme? Tak je tady nějaký interface. Target of target chci vidět. Chci vidět combat text. Mana, health, reputation nepotřebuji, dobře, necháme to takhle. Tak, jo, počkej, instant quest text, co chceme, protože na klasiku bylo v podstatě, když, já vám to ukážu, když přijímáte quest, tak nejde to povídání přeskočit, on se vám takhle pomaličku vypisuje, což je jakoby v pořádku, protože v původní vanile vy vlastně nemáte žádný quest helpy, žádný šipečky jako dneska, který vám ukazují, kudy máte jít. Takže bylo potřeba si ty texty číst, překládat si to a pochopit vlastně, o co jde, abyste věděli, co máte dělat. Jo, já si ty questy číst budu, určitě si je číst budu, nebudu používat žádný addony, ale přesto si dám ten instant jako vypsání toho questu, protože nechci, aby mi to tady čmáralo furt. Když budu přijímat víc questů najednou, tak si je pak můžu přečíst klidně po cestě ve svém questlogu nebo něco. Tak, co ještě chceme? Chceme action bary si přidat. Chceme si je zamknout. Chceme vidět NPC names. Dobře, takhle bych to asi zatím nechal. A ještě si vypnu teda ty typy, ať si to užijeme hezky na surovo. A ještě momentík, ještě hudba. Protože ta samozřejmě podkresluje. Ne, dobrý. No tak jo, tak se na to vrhneme. Máme tady první quest. Ještě teda než to rozjedu, tak samozřejmě rozdíl
rozdíl zažijete už úplně na začátku, kdy vlastně, když si na retailu uděláte novou postavu, první věc, kterou uděláte, je, že si jakoby vyrobíte heirloomy, který už máte nazbíraný, protože vám to urychluje expení, jste silnější, dostáváte ex bonusy, další sekundární statu bonusy a tak dále a tak dále. Na klasiku samozřejmě heirloomy neexistují. Heirloomy neexistují, takže jdete jenom s tím, co máte na sobě, to znamená pár šedivých věcí, pár bílých věcí, jinak nic. A takhle to bude v podstatě po dobu celého expení. Jo, neexistuje, abych měl... abych měl nějaký výhody tím, že už mám připravený equip dopředu. Různý rozdíly oproti retailu si budeme říkat v průběhu, jakmile budou přicházet, jenom chci říct, spousta lidí se jako hádá, jestli je lepší retail, nebo vanila, nebo co, nebo tohle, tohle já se nezúčastňuju. Každý ať si hraje, co chce. Já se na vanilu vracím proto, že vanila byla multimass online RPG. Dneska je to online single player, jo? Mě to nevyhovuje, prostě ještě navíc mám třeba tanka, takže jako strašně moc věcí udělám sám a neměl bych to zvládnout. Ta hra, jakoby, když je to online RPG, by neměla být jakoby solovatelná, jo, na retailu, a přesto je. Někomu to nevadí, někomu to vyhovuje, fajn, ať si hraje retail, já proti tomu nemám vůbec nic, vůbec žádný problém s tím nemám, ale stejně tak chci, aby lidi respektovali, že já chci hrát vanilu proto, že vlastně... když to řeknu, jednoduše je těžká pro mě je těžká a je to ten online RPG zážitek, jo, kdy spoustu věcí musíte schánět lidi, pomáhat si, spolupracovat, jo, nevykašlat se jeden na druhýho. Ještě poslední, co si tady nastavím a pak už hnedka běžím, je, že chci... kurňa, kde já to najdu? Autolud chci taky určitě, ale chci ještě zobrazit HPčka, tady to. OK. Tak a jdeme na to. Tak, první quest. Máme promluvit s maršálem McBridem. Ten je tady vevnitř, tady už na nás svítil zazníček, takže se nebudu tvářit, že to nevím. Tak, tady ten Marshall McBride má radost, že nás vidí, že jsme další dobrovolník, že potřebuje teďka spoustu dobrovolníků a že se modlí, aby toho bylo dost, a teď se podíváme, na co to je. Takže první úkol, který pro nás má, takže zajímáme se tady o nějaký klan koboldů v lesích na severu. Máme tam jít, fajtit s těma koboldama, který najdeme, snížit jejich počty. A tak jo, jasně. Takže máme zabít 10 těch koboldů. Jo, to je takový klasický. A to neukazuje to testy, že? Texty, jo. Jo, vždycky v retailu tady máte napravo prostě questlog vidět a víte, co máte dělat. Takže máme jít do lesu na severu, což je teda na sever tady tímhletím směrem. Najít koboldy a 10 jich zabít. Takže tady mám sobě buff, který mi zvyšuje armor. A může zpomalit, jo, podívejte se, jak je to tady vymlácený, wow, jo, já nemůžu, oh. Tak pojďme zkusit, náš první fight, na 3 rány, hezky, ty bláho, když si dáte mage na retailu, nasadíte heirloomy a začnete fightit, tak dáte v podstatě na jeden frostbolt koboldy tady, jo. Jo, on je to level 3 ještě ke všemu, ou. Oh. To jsou věci, které se na vanile nemusí, já nemám manu, ty vole, to si děláš legraci, to je famozní. Další věc, která se vám na retailu u mage nestane, nevypotřebujete manu, i kdybyste se na hlavu stavili, tady prostě manu nevypotřebujete. A já jsem zabil jednoho kobolda Audrey, už mi dochází mana.
Ono je to tak trošku i specifický pro toho mage na vanile, kdy vlastně zabijete, sednete, jíte, abyste doplnili manu, zabijete, sednete, jíte. Jo, lidi si to dělají i legraci. A tak to prostě bylo. Takový byly čísla, takový byly obnovovací rychlosti, tak to prostě je. Tak. Máme 2 z 10. Wow. Jo, a tady vidíte, já nevím teda, jestli je v partě, ale asi ne. Paladin, který máme, Nick Holy Shit. Ale jakmile trefí kobolda, tak já už z něj nemůžu mít ty benefity. Já ho zabít nemůžu, nebo respektive můžu, ale nedostanu z toho, já nemám žádný slounic, že abych odsaď utek, ale nedostanete z toho ty benefity, takže každý hezky sám za sebe. Pokud chcete spolupracovat, udělejte si partu, pak je to v pořádku. Jo, a takhle by to podle mě mělo být. Tak, já půjdu radši na ty levely 1, jo, bez many, to jsem velice, velice moudrý. Wow, tak já se zase napiju. Jinak mage si potom vyrábí sám to jídlo. Takže s tím problém není, tak. Spely, já tady nemám ještě žádný frostbolt, nic. Na to potřebuji vantku, ale OK, tak já si to tady zatím jenom takhle připravím. Instant dramatically increased stealth detection for 20 vteřin. Tyhle to ani nevím, že měli tuhle raciálku lidi. Jo, když to zapnu, tak v tuhle tu chvíli mám velkou šanci, že odhalím někoho ve stealthu, to je super. Jinak pro skilly samozřejmě, jo, v retailu skilly skáčou automaticky s levelem, tady musíte chodit k trenérovi a kupovat si je, je to tak. Je to tak, navíc tady máte talenty a ty mi tady možná ještě asi nevědou. Talentový strom je úplně jinak, to ale víte všechno. Já tady s tím zkusím trošku pohnout. Je to nějaký menší level než trojka? To jsou samý trojky, dobře. Tak uděláme si tady pár questů a pak se posuneme dál. Jsem fakt zvědavý na ten Stormwind, jo? Stormwind vypadá úplně jinak. A hlavně ty postavičky jsou tam jinak, že jo, vys hlavně ten král, na toho jsem zvědavý, kdy bude ještě malý dítě. Tak, mám půlku many, doufám, že to bude stačit. Věta, kterou bych nevěřil, že za poslední roky, že ve WoWku někdy řeknu. A máme level 2. Fascinující. Jo, ale mám, jo, ty jsou stejný jako mám já, kalhoty. To si nepomůžu. Tak, nějaký další koboldy, já si tady nechci dovolovat. O, a už je šedivej. Jsem zbytečně vypotřeboval manu. Jo, a nemám z něj nic. Nemám z něj prostě to zabití. Takže jsem na to prostě sám. Pokud nejsem ve skupině. Ale tohle je hezký. Jo, týpek mi ho jakoby přebral. On si nevšim úplně, že kástím. Resist, wow. On si nevšim, že kástím a sebral mi ho jakoby autoatakem. A teď se mi za to omluvil. To se vám ve WoWku nestane na retailu. To se vám ve WoWku nestane. Já mám spíš naopak, já jsem na tom teďka na Mechagonu nechtěně praštil do jedné mobky, kterou tam někdo farmil prostě na quest. A ještě než jsem stačil jakoby napsat enter lomeno sorry, tak mi prostě přišla zpráva jako piss out nebo piss off, prostě odsaď vypadni ty šmejde, jako neskutečný. Tak ale já už nemám nic na manu. Tady to mi obnovuje HPčka, tohle to nosit nemůžu, 61 HPček. No musíme počkat, no, než se nám ta mana na to nabije sama. Funguje tady lomeno plate? Funguje. Hraju 13 minut. A mám půlku levelu. Jo, na začátku jsme teda měli nějaký kecičky, ale tak, jdeme na dalšího. Mana je plná. Wow, ty bláho, famózní věc. Už teď mě to baví víc než retail, protože to prostě není samozřejmě, není to resist, no. No a nemám manu, kurňa. Já se budu muset trošičku srovnat, protože samozřejmě po těch letech máte návyky z retailu, kdy si prostě kor s tím paladinem. Není problém zabít cokoliv prostě, jakoby takhle z mobek, to vůbec neexistuje problém. Oh, come on. Žádný resist, dobrý. Tak, dobrý.
Ježiš, já jsem idiot. No. Já mám zabít kobold vermin, ale ne každý kobold je vermin, že jo? Tak to jsem idiot, no. Já jsem si říkal, že už jsem jich zabil trošku víc. Tak tohle mi prosím odpust. Ne. Tak tohle mi prosím odpuste. Tenhle fail. Prosím, ne resist. Dobrý. Jo, teď mám šestýho. A tady to jsou ty trojky, to jsou Cobalt Worker, no. To jsem idiot, pane bože. Tak. Je to tak, že když sedím, tak ta regenerace je rychlejší, je to tak. Tak, pojďme na dalšího vermina. Super, ty už mám na tři rány, protože jsem level 2, hele, Cloak. Výborně, Cloak nemáme. Bych nevěřil, že budu rád za šedivý Cloak, který mi přidá trošku armoru. Tak, další vermin. Ne, bere ho ten Warrior, dobře. Nechci žádný problémy. No, není to úplně jasný, že jako worker je tady, přestože je jedna ráno, tak je tu fakt dost lidí, jako. Hele, tady jsou tři najednou, to asi po mně půjdou, co? Nepůjdou, dobrý. Oni jak jsou neutrál, jak jsou žlutý, tak po mně nejdou, to je fajn. Tak sice nemám dost pany, ale ne. Sakra, ale chci ho tady uzmout. OK. Tak poslední vermin zbývá, takže já si tady jenom nabiju nezbytný množství many. Nějakýho si tady zkusím vyhlídnout. To je worker. Taky worker. Vermin. Tak pojď. Moje. Yes. Super, tak quest máme hotový. Další věc, za normálních okolností, teďka bych naskočil na tu motorku, že jo, a jezdil bych si tady na mountovi, přestože jsem level 2. Ve vanile nepřichází v úvahu. Hezky pěšky až do 40, spíš deal, protože nebudou peníze, tady jsem koukám zapomněl na quest, to je skvělý. 8 kousků vlčího masa. Tak já tady odevzám ještě ten quest, koukám, že nejsou ani na mapě vidět marky, jakože otazníčky a takhle. To je zajímavý. To je docela hardcore. Dobře. Takže, výborně občané, já nejsem občan, já jsem hrdina. Jsme zvyklí z Azerotu zachraňovat, z retailu zachraňovat celý Azeroth. Já nejsem žádný citizen. Tak. Takže děkuju občané, tyhle koboldi jsou zloději a zbabilci, ale je jich jakoby hodně. Takže nás jako, takže prostě jsou hrozba. A lidé Stormwindu nepotřebují hrozbu, samozřejmě. Jasně, a za to, že jsme jakoby porazili, snížili těch počty, tak máme jeho vděčnost. Dobrý. Takže complete a má tady dva nové questy. Takže byl jsem požádán. Jasně, takže si tady máme si tady přečíst ten dopis a předat ho tady nějakému mage trainerovi. Tak k tomu se dostaneme, já se podívám ještě na druhý quest. Aha. Takže Palantiro, moji zvědi mi řekli, že ta koncentrace jakoby těch koboldů je větší, než jsme si mysleli. A jasně, group of kobold workers has, jasně, takže tady, že se zhlukuje skupina kobold workerů, a že kempujou blízko toho Echo Ridge Mine, tam je ten důl vzadu, že jo, na severu. Takže máme jít do dolu a jako odstranit je. Víme, že jich je posledních 10. Jasně, takže tváříme se, že je posledních 10 kobold workerů a my je máme zabít. OK, a ještě jsem viděl tady jeden quest venku.
Jasně, takže se nám tady rozmáhají Defias Brotherhood, samozřejmě tuhle frakci známe dobře, kteří se vyskytují tady za tou řekou a tady Willem po nás chce, aby jsme tam šli a přinesli mu 12 bandan, který z nich padají. Tak přijmeme quest, tam je dokonce stavka, takže to nás bude velice zajímat. A my teda chceme co? My teda chceme přidat ten quest, který je Inside Norshar Abbey. No to je tady, ne? Jo, tak ještě než opustíme teda ten camp, tak najdeme toho mage trainera. To je famózní, jak prostě vy nemáte ani na radaru otazníček, kde toho člověka najdete. To je super, prostě lidi zase budou muset používat hlavu. To je věc, kterou Vovko opravdu potřebuje. Hlavně na Draktulu teda. Nic jsem neřekl. Jak on se jmenuje? Počkej, to mám dřív přečíst hlavně. Magic is powerful. Magic. Upstairs, v nějaký knihovně nahoře na schodech. Jo, magie je silná, magie je nakažlivá a tak, no nějaký magický pravidla. Je, tady jsem dostal nabídku do gildy, tak si to vyzkoušíme. Azeroth is great, gilda. Tady nějaký bami mě zve, level 7 warrior. Tak, po schodech nahoru do knihovny. A tam ho najdeme, údajně. A, tady je, výborně. Tak, příteli, nesu ti dopis. Tak, už nás očekával, ptá se nás, jestli jsme připraveni přijmout svůj osud. Připravený vyzvat bohy a ostatní síly a obstát a dosáhnout jakoby znalostí a síly. Tak tady přijmu tu ještě tu gildu, tak jsem v gildě, super, na levelu 2. Nebudu ti lhát, Palantiro, budeš jakoby vystrašený, jako z toho jaký budu mít respekt. Ale měj na paměti, nebo věz, to je to správné slovo, věz, budu tady, kdykoliv budeš potřebovat trénink. Jednoduše mě vyhledej a staň se více mocným. Takže jo, takže ten se nám představil jako náš mage trainer, takže ten nás tady bude trénovat skilly. Tak, co tady je a proč to nemůžu udělat? Frostbolt, potřebuji level 4, OK. Tady potřebuji level 6. Tak jediné, co se můžu naučit, je Arcane Intellect, který mi zvyšuje, nebo mě, nebo cíl, na který to vykástím, Intellect o 2 na 30 minut. Takže šup jsem s tím. Takže máme tady další buff. Bravo. A jdeme zase questit. Tak. Tady si to zjumpnu. Tak výborně. Quest jsme teda odevzdali. Teď se dostaneme ven a já teda nejdřív bych vyřešil asi ty workery, co tady máme teda. 8 kousků vlčího masa, to je asi nejvíc low, protože to bylo hnedka na začátku, jsem měl zjít. 10 workerů a 12 bandan. OK, tak tady začneme s těma vlkama. Protože to jsou levely 1 a já to nechci promeškat tím, že bych jakoby přerost levelově a pak to pro mě nemělo takový smysl. Čímž se dostáváme k další věci, na vanile, nebo na klasiku teda, budete muset přemýšlet nad tím, jak questy děláte, jak procházíte lokace. Protože se vám taky klidně může stát, že uvíznete na nějakém levelu 50 něco a nebudete se z toho moc hnout dál, protože nebudete mít už žádný questy, všechny questy, které jste přeskočili, už budou moc low level a vám to nedá žádný expy. Tohle se vám může stát i v průběhu expení, jo? Můžou být úseky třeba 36 až 40 a tak dále, kdy nebudete mít do čeho píchnout, nebudete moc hnat questy, takže bacha na to. Opravdu se snažte ty questy dělat svědomitě a pokud tam trošku půjde, tak ty questy dělat klidně i ve skupině.
pak případně se to dá dohánět tím, že budete schánět grupu a budete chodit dungeony, no. Anyhugger groups, jo. Hogger to je v podstatě elitní mobka, je to ta humanoidní jakoby hyena, ta se nachází někde tady, počkat, tady u vstupu do Westfálu, která je to prostě obyčejná elitní, ta obklopená dalšíma kumpánama, je to questová mobka a na retailu zabijete na jednu ránu. Tady prostě na tom umírá velký kus populace, dokonce asi jako takový easter egg je i statistika, když od té doby, co jsou achievementy, tak víte, tady vám to neukážu, ale v retailu, když dáte achievementy, takhle máte záložku statistiky a tam je i od Blizzardu takový easter egg, že tam je statistika, kolikrát vás zabil Hogger. Tak jsem level 3, já si myslím, že na level 3 jsem tam ještě žádný skilly neměl, že až na level 4. Tak kolik máme vůbec peněz? 70 měďáků, jsem to možná mohl prodat, když jsem na nějaká byl všechno věci, ale... Já tady teda spáchám tyhle ty questy ještě, nebo spíš já to ještě prodám, ať mám volné místo v baglu. Tak, tady máme nějakého prodavače, štít nepotřebuju, tohle je quest item, tohle nepotřebuju, 61 HPček, regen. Si nechám ty původní jenom, to mi stačí. A svíčky taky nepotřebuju. Tak, máme první stříbrňák. Teď u toho prodejce, jak jsem viděl, že prodává šípy, tak to je taky jedna z vlastností, jo. Nebo z charakteristických vlastností té vanily, že třeba huntři prostě potřebují do luku, na luk šípy. A když jim šípy dojdou, no tak prostě z luku střílet nemůžou. Jo, taková logická přirozená věc, která už taky dneska není, že jo. Tak, výborně. Nic nepadlo, to je super. Jsem se nějak rozjel, měl bych počkat na manu zase. Ale jo, jak jsou levely 1 a já mám teďka ještě ten buff na intelekt, tak to jde mnohem líp, no. Tak, poslední dva kousky masa nám chybí. Super, on je super prostě. Tak, 30% many to by na něj možná... Nebude to stačit, ale já ho umlátím. Dobrý. Zase nepadlo nic, jo. Tak já počkám na manu. Jo, tady vidíte, že když máte nějakou ranged zbraň, tak do ní potřebujete nějaký náboje. Logický, že jo. Tak krásně tady i vidíte přehledně, jaký máte rezistence proti různým jakoby, no to není jenom magie, ale prostě proti různý damage, jo, arcane, fire, nature, frost, shadow. Na to se v klasiku taky hodně hraje, hlavně potom v endgameu, kdy chodíte raidy, tak jo, do Molten Core se chodí s odolností na oheň, jo, logicky a tak dále, protože tam jsou samý ohnivý příšery, takže potom se hodně hraje na to, jaký spec hrajete vy, třeba u toho mage, jestli jste frost nebo fire, a jakou máte odolnost, co se prostě na to farmí přímo i equip, abyste byli na ten raid co nejlíp připraveni. Tak, padneš. Jo, jasně, a chybí nám poslední kousek. Tak co, je to tam. Tak, to je jeden quest a druhý quest, teďka musíme zabít teda ty Cobalt Workery ještě. Tak se na to podíváme. Podle zadavatele questů jich je posledních 10 a my máme dodělat. Tady furt... Troll Hunter? What the fuck? Cože? Jsem prostě přišel hordák, jo. Hustý. Tyjo, sejmeme ho? No to si děláš srandu. Neuvěřitelný. No my jsme tady low-levely, my ho tady nebudeme jako... Nebude to tak snadný ho tady upytlat, ale asi to dokážeme jako. Je to, hele, je to PvP server, jo, tohle je prostě... Tohle se prostě dít bude. Hej, a proč ten tam ten to zdá? To nevykástím. Je to Hunter, on je hodně agilní. Já si myslím, kamaráde, že takhle ve dvou, co ty jsi za level? 5, no. Jako v součtu máme stejný level jako oni.
jako on. Hele, tady ještě level 1, no, tak to nám nepomůže. Level 7, tak pojď kámo, s tebou už to smysl určitě má. Co dokážeme ho tady uhantit? Teďka už se určitě vyléčil. Tady je další. Hele, tady je. A on půjde po mně, že jo, to je jasný, protože jsem slabší. Jasně, že jde po mně. Jo, dal tady na mě dotku, 4 nature damage za vteřinu. Sky. Tak jo, tak máme první PvP zabití, tyjo. Ty vláho. Tak fajn. Takže jdeme na ty workery, jo. Tady máme hele zrovna jednoho. Počkej, já si trošku si na něj udělám tady. Ať využívám svoje přednosti, to znamená držet se daleko od cíle a zmasit ho, než ke mně dojde. Tak, máme jednoho. Tak, tady rovnou druhej. No, teďka ten troll se tady chvilku neobjeví, protože... má to daleko na hřbitov, on se neobjeví na nejbližším hřbitově, on se objeví až skoro na tom rozcestí tady takhle. Takže mu to chvíli potrvá, než se sem dostane. Do té doby snad odsaď zmizím. Tak, trošku zase roženeme manu. Super, tak zatím si tady můžeme prožít úplně všechny možný scénáře, takhle na low levelu. No, tady už někoho trolej zase. Zase někde nějaký asi začátečník se něco ptá, oni mu tady říkají, ať zmáčkne Alt F4, že se to vyřeší. To je prostě natura té dnešní komunity. No. Někdo se zeptá, prostě požádá o radu a oni ho prostě vytrolej, že jo. Ach jo. Tak. Tak, zabili jsme dva koboldy a jsme zase bez many. Takže zase hačí. Ale už mám teďka vodu. Jednu zase, takže si dám na urychlení té regenerace. Super. Baví mě to. Touhle dobou už bych byl dávno pryč ze startovní lokace. Už bych měl profky naučený normálně z Golchiru a tak dál, ale tady si to hezky musíme odkroutit, no. Tak další worker. Super, jsme v polovině. Hele, nějaký bracery jsou ledrový, ale ty nosit nemůžeme. To se nedá svítit, tak jdeme na dalšího workera. Tak, právě včas akorát nám opět došla mana. Bude takový evergreen. Latence 25 milisekund a dovím se tady někde FPSka. Asi nedozvím, co? Jo, jinak samozřejmě ten interface té hry je trošku jiný. Dalo by se říct, a asi i bez nadsázky, že klasik je úplně jiná hra než BFAčko nový. To je úplně o něčem jiném. Jo, samozřejmě se objevují i spekulace, s kterýma asi si umím představit souhlasit, že on ten klasik vlastně nebude zas tak těžký, jak si pamatujeme, protože Ježíš Maria, co jsem to udělal? Já jsem tady omylem praštil do druhého kobolda. Umři. OK. Bože, já nechci umřít na koboldech. Hele, tady je ten Hunter ještě ke všemu, kurňa. Já nechci umřít na koboldech. Tady snad ještě nějak zvládnem. Ty bláho. Umři. Komár ještě. Dobrý, zvládli jsme dva koboldy. Přičemž jeden byl skoro mrtvej.
Tak musím se dát pozor, tamhle je teďka, jo, pozor, on je tady ještě nějaký Warlock, jo. Si nás sem přišli farmit, takhle kluci. A je tak jako, ale nás tu je milion, kdybychom do něj jako šli. Už jsou, ne, už jsou dva a to nemám nejmenší šanci. Takhle mě snad neutaví, ne, kašlo na mě. Jo, tady už by mi pravděpodobně pomáhali NPCčka. Nic, jsem low level na levelu 3, s nima nic neudělám. Ježiš, on poměrně ještě ten minion, bože, nech mě. Prčic, furt jde po mně. Kurňa. Táhni do pryč. No, on samozřejmě nemá tak přehlednou kontrolu. Dobrý, už mě nechává. Ani on, ten Warlock, nemá tak přehlednou kontrolu nad svým minionem, protože mu to zkrátka nehlásí jak idiotovi, že jo? Jako v retailu. Útočíš na toho a toho s minionem. Tak zkusíme se tady tvářit nenápadně. Toho Warcraft chci. Resist, výborně, se vám tady bude taky stávat často. No tady každý resist, každý dodge nebo každý miss, který uděláte, tak bolí. Tak opravdu hodně bolí. Tak já zkusím ještě rychle. Jo, počkej, už jich mám 10. OK, tak dobře, tak já teda ještě zabiju tohle. Nějak. Umři. On dostal slow z toho mýho armoru vlastně, super. To se hodí. Super, protože ten armor má vlastně šanci, že zpomalí útočníka, super. Takže, mám hotový dva questy, tady ty workery a to vlčí maso, takže to odevzdám a půjdeme na ty bandity tam za tu řeku. Zároveň bychom teďka mohli kepnout level 4, takže bych se mohl naučit nový spely. Hlavně ten Frostbolt by se mi mohl hodit i proti těm hordiákům, protože ten dává ten slow automaticky. Nebo aspoň je velká šance, že dá slow. Možná 100% to bych teďka zase kecel. Tak super. Tak. Jsme splnili. Jasně, takže naše vlastně vyšetřování v těch dolech prokázalo, že tam je potřeba jako zasáhnout, takže se máme vrátit zpátky do těch dolů a pomoct vyčistit od koboldu. Nemám ztrácet žádný čas. Jasně, takže se tam máme vrátit a zabít tam 12 těch laborerů. Nicméně ještě vlčí maso, to bylo tady ten quest. Tady za rohem, jo. Jak to nevidíte na té minimapě. Možná to půjde někde zapnout, to si nejsem jistý. Tak level jsme nedali bohužel, chybí ale malinký kousíček. Tak dáme si aspoň boty, které mají trošku armoru. Mně se fakt ale celkem hodil ten level 4, takže já tady vyčistím baťoch a zkusím tady zabít nějakou mobku, jestli mi to... Proč dávám repair, pane bože? To je taky síla zvyku z retailu, že jo? Že prostě automaticky si hnedka opravuju. Tak... To by snad mohlo klapnout, ne? Když dám tady... Kolik mi chybí expu? Chybí mi 23 expu. To snad nějakým způsobem klapne, ne? Kolik dostanu z toho vlka? 36, no super. Tak, tím pádem jsme kepli level 4 a půjdeme si pro nový skilly tady k trainerovi ještě. Já to tady jen prodám, co mi tady padlo, ať se nezaprasím baťoch. Jo, i taková věc, jako je prostě manage toho prostoru v báglu, se tady musí prostě brát v potaz. Jo, protože to jsou věci, které vás budou doprovázet.
Jo, tady si ještě skilluju Frost, Fire, Hurricane, huo. Další věc, co tu skillujete, jsou zbraně. Jo, vy když máte nějakou zbraň, tak na ní máte skill. A čím lepší máte skill, tím líp ji ovládáte, samozřejmě dáváte plný potenciál damage, líp se trefujete a tak dále. Tady vidíte, že já mám stavky, ruce a vantky. Já teďka mám vantku 1 z 20, takže kdybych teďka někde sehnal vantku a střílel na ní z dálky, jako střílel na mobky vantkou z dálky, tak budu misovat, protože mám skill 1 z 20, to je málo. Jo, musel bych to naskillit a pak bych se trefoval líp a za větší damage. Nejtěžší tohle mají varioři, protože ty ovládají nejvíc zbraní. A představte si, že jste varior 20-30 levelů, chodíte s nějakýma sekerama, ale jednou vám padne meč. Jo, ale vy nemáte meč vyskillený, takže musíte jít a někam na nižší levely nebo někam potrénovat a mlátit, dokud nevyskillujete ten meč taky. Tak, trénink. Výborně, takže tady se naučíme vyrábět si svoji vlastní manu, to je skvělý. A Frostbolt je taky za jeden, takže na to máme. Takže Frostbolt a mana. Takže tohleto. Tím si vyrobíme pitíčko. A to je pro mage strašně zásadní věc. Vyrobím si ještě, ať mám do zásoby. Ona se mi tady ta mana mezi tím zregeneruje. Tak dobrý, máme jich zatím 6, to asi postačí. Takže super. A mám tady Frostbolt, kterým budu otvírat, protože dává slow. Frost damage and slowing, jasně, takže na 5 vteřin to dá o 40% zpomalení nepříteli, což je pro mage zásadní věc. Jo, vy si tady musíte držet vlastně od všeho, na co útočíte nebo s čím bojujete, odstup. A ten slow je v tomhle tom jeden ze základních pomocníků. Tak. Takže jo, takže jdeme na ty zlodějíčky. Ale tady prostě budu bloudit v základní tý. Takže jdeme na zlodějíčky. Jsme na levelu 4, to by mělo být ideální. A hezky pěšky po schvech, žádná motorka, nic takovýho. Tak, Defias, a koho mám přesně zabíjet? Prostě jenom Defias Brotherhood, takže asi kohokoliv z Defiasu. Tak, Frost. Fire. Skvělý. Jo, díky tomu slovu se ke mně ani nedostal a padla nám první bandána. Ten dává vůbec kolik? 18 až 20 damage a ten dává 15 až 24 a pak dává ještě dotku na 4 vteřiny. Takže se vyplatí používat určitě obojí. Takže slow. Dotka z fireu a pak ho dodělám tady Frostboltem. Hotovo. Z toho bandána nepadla a ještě tady se jeden teďka zjevil. Takže ho zkusíme dorazit. No a došla nám manička. Kurde. Naštěstí ho má slow, takže mu budeme schopni takhle popoběhnout. A dorazit ho na dálku. Výborný. Taky nepadla, ty. Další věcí, která se váže k vanile. Drop rate quest itemu je tady podstatně nižší než na retailu, takže takový ten klasický quest přines mi 20 něčeho. Může být tady občas taky klidně na hodinu nebo spíš díl. To tak prostě je, no. Tak, pojďme na dalšího. Co levnější? Tohle stojí 30 many, tohle stojí 25, takže dám tam vždycky jeden fire a jinak tam budu cpát ty frostbolty. Výborně, máme další bandánu, navíc padnul meč, z toho bude pár penízků. Nebude? Jo, ono mi to neukazuje, kolik ty věci stojí u obchodníka. Další detail, který jakoby se liší. Jo, vy když najdete v retailu nějakou věc, tak tady vidíte dole, kolik ta věc stojí. Tady to nevidíte. Zajímavý. Tak, jeden fire. Ať má dotku. Jo, tady mu tiká prostě damage za... dva na jednou, jo. Dobře, tak teď by se mi hodil takový ten plošnej zamražovák. Tak, tady dostaneš ještě dotku.
O, došel mu slow, sakra, novej slow, výborně. Jo, tady taky, jo, já se to všimne, nebo všimněte si u dalšího. Když dáte v retailu na někoho třeba ten slow, tak tady se mu objeví pod, já nemám zaplej kurzor, ale v podstatě tady pod tím, nahoře jak máte HPčka, tak pod tím se mu ukáže, že má ten slow a tiká tam jakoby taková ručička, která vám ukazuje, jo, tady vidíte, že má fireball. A tiká mu tam na retailu ručička, která ukazuje, jak dlouho to vytiká. Tady to není a není to dokonce ani jakoby textově, když na to najdete kurzorem. Fakt zajímavý. Což taky stěžuje trošičku tu hru. Takže Frost, Fire a jdeme. Resist, jo. Dobrý. Tak další bandánka, jsme ve třetině. Teď se nejsem úplně jistý, jestli tady natáhnu oba dva. Sakra, pozdě. Resist, no to nechceš prostě, že jo. Sakra. Super. A padla bandánka, krásný. A zase jsem bez many. Tak, jdeme na dalšího. Jo, tady koukám ještě, že ten fire má teda větší dosah. Ten fire střílí na 35 yardů, frost na 30 a tohle s tím vteřinu a půl tohle taky, tak to je stejný. Tak, jsme v půlce, jednoho ještě určitě dáme s touhle manou. Frost, fire a jdeme to dofrostit. Ale no tak. Kdy to mohlo ještě jednou tiknout ten fire. 7 bandánek. 25 many, to stojí jedno, jo. Tak. Jdeme do dalšího. Tady koukám, jsem jednoho nevylutoval. To by se mi mohlo vymstít, takže ho jdeme ještě lootnout, třeba z něj padne bandanka. Padly samý mailový věci, tyjo. Třebu cloud na sebe. Nepadla bandanka, aspoň 5 měděnek, to se nestratí. Obejde to, nebo bude muset, nebo to přeskočí? Přeskočí to, škoda. A takticky by se to hodilo, že? Kdyby to muselo obcházet, bych získal spoustu času. Tak, už máme 3/4 těch bandánek za sebou. A jsme zase bez many. Super, a docela je kotlíme teďka. Tak, zase dáme. Je, pryč, ten by po mně šel. Jako jsem vyplejtval akorát lahvičku zbytečně, tyjo. Jo, a já jsem ještě zvyklý v retailu, když máš mu Rko, tak vlastně naberu nejbližšího nepřítele, ale tady se normálně vyvolám prostě poslední chat. Tak, fire, ať to tiká, nic, ne, už jede, dobrý. Tak, co to je za rukavičky, cloutový, takže to si nasadíme, ať si zvýšíme aspoň armor. Tak, pojď další tady. Frost, fire a dofrostíme. Super, tady už je nám to k ničemu, do toho už utočí tady ten týpek. Jo, tak s manou jsem mohl teda trošku počkat, to jsem pěkný idy. Ježišmarja, ne. Doufám, že ho jako na sebe nenatáhnem taky. Natáhnem. Sakra. To je bez many, to je blbý. Tady to aspoň lootnu rychle. Jo, bandanka padla, máme. Jo, tak ten kill bude jeho, ale já mu pomůžu. On pomohl mě, tak já pomůžu jemu. Super. Tak, nicméně máme quest hotovej, takže se vrátíme se do Rochiru. Super. Jinak samozřejmě v retailu tady ta, už tady ta příroda vypadá jinak. Jo, tady ten, jakoby za tím mostem je to vypálený, protože tady odsaď útočej ty
Iron Dwarfové z Burning Steps, jo. To víte určitě sami dobře. Tak, já doběhnu odevzat ten quest. A vrhneme se na ty koboldy. Pak už se přiblížíme levelu 5. Na levelu 5 se můžete naučit prvky. Já si dám za profesi normálně asi mining a herbalismus, protože potřebujete vydělávat peníze. Jo, já prostě hold nebudu vyrábět zatím, až když tak na vyšším levelu si to změním, ale budu vydělávat jakoby těma surovinama, tou těžbou. Tak, tady je stavka, která má, jo, tady ani není porovnání itemu, jo, tady vidíte, že moje stavka má 3 až 5 damage, speed 2,90, 1,4 DPS, tady ta má 6 až 9, 2,80 rychlost a 2,7 DPS a já si musím sám to porovnat a říct si, která je lepší. Taky základní věc, ale úvovka vám to hnedka ukazuje. Zeleně, v čem je ta nová lepší, červeně, v čem je horší. Každopádně, stavku beru a nasadím si ji rovnou. Tada, máme stavečku, výborně. A tohle je co? To jsou questy? Proč tady nemají vykřičníček? Tak, ukázali jsme se, že jsme jako prostě hustý mageové a týpek má kamarádku, nějakou Millie Osford, která je v nějakých problémech. Tady blízko stájí a jsem si jistý, že by, je si jako jistý, že by uvítala pár rukou na, jako na pomoc, takže s ní máme promluvit, s jistou Millie Osford. A další quest. Aha, nějaký Garrick pet food, který tady zamořuje nebo jako otravuje farmáře a obchodníky už po celý týdny, asi je okrádá nějakým způsobem, byl vidět blízko tady jako vinice, což leží na východ od Eby za mostem a tady Willem chce, aby jsme přinesli o hlavu, ok. V retailu, to já vím, kde to je. V retailu je tam quest, kde máte zabít nějakého tady jako místního hlavního orka. Orka, teda, jo, nebo dwarf to byl, teď nevím, z toho Burning Steps, ale tady je to trošku jinak. Takže koho máme oslovit ještě? Millie Osford. Tu najdeme později. Já si uvolním zase bágly, ale půjdeme do toho dolů nejdřív udělat, co je potřeba. Tak, nepotřebujem, to jsem prodávat nemusel, 151 mana se hodí, nicméně prodáme starou stavku, určitě, tohle jsou lepší kalhoty než mám já, takže ty si vezmeme a prodáme ještě. Sword, shield, tohle si nechám a původní kalhoty taky prodám. Super. Takže. Máme zabít 12 kobold raborerů, ty jsou v těch dolech vevnitř. Tak, jak to tady vypadá s těma hordákama? Zdržujou se tady ještě nějakým způsobem nebo nezdržujou? Vypadá to, že tady venku nejsou. Doufám, že na ně nenarazím někde vevnitř. Tam bych byl asi pěkně v pytli. Takže. Laborer. Tady je první vevnitř. Tak, šup, dvojčičku. Jo, já koukám, že mi dotíkaly buffy. Já se budu muset nabuffovat ještě. Super. Mimochodem, buffování v raidech. To není jako dneska, že dáte jako třeba priest nebo prostě jakýkoliv třeba healer nebo to, že dáte buff a nabuffujete tím celý raid, co je v dosahu třeba nějakých 40 yardů. Tady musíte každýho hráče označit, nabuffovat, označit, nabuffovat, označit, nabuffovat.
za půl hodiny takhle 40 lidem. A za půl hodiny ty buffy vypršej a vy můžete začít znova. Což je náročný nejenom na čas, ale hlavně taky na manu, že jo? Tak, máme zabitý dva. Tak, musíme se vydat trošku hloubš. Tady to bude možná oddržku, jestli tu jsou ty. Tyve, tady každý s nima fajtí, jo? Uvědomte si, že jsou 2 hodiny ráno. A tady prostě... jenou ze mobky prostě, no. Tak, máme třetího. O, padla roba, 8 armor, výborně. Jsme si polepšili, super. Chudák ten paladin tady s tím. Co tady s tím patlát, jo. A mezi tím zabil 2, jo. Ten paladin je hodně, hodně těžký, no. Na tu damage. Pásek taky ještě nemáme, super. Tak doplníme manu a vydáme se dál. Jako mohli bychom zkusit dát třeba skupinu, co? Nechtěl bys? Ty vole, ono sebral, to je hajzlík. Tak já tady taky budu brát, no. No, místo, aby jsme si dali všichni 3 grupu a vymlátili to tady za chviličku, tak si tady budeme navzájem závodit a brát si to prostě pod rukama. Ale tak jestli se ta vanila nebo ten klasik chytne, tak já věřím, že ta komunita se asi vyléčí, jako jo, ale... Oh, tak teď jsem ti to, sorry kámo, jo, je poprávu tvůj, sorry, to jsem nechtěl, nech si ho. To byla moje chyba. A on je stejně po mně, že jo, protože... jsem mu dal 1000x větší damage. Než byl schopný mu dát von. Tak já tady ještě rychle zabiju toho jednoho. Jo, další věc. Sedím a piju třeba na doplnění many. Jsem nadostřel k mobovi. V retailu bych prostě zmáčknul spell a on by automaticky přestal jíst a začal by prostě kástit. Tady musíte vstát a pak teprve kástit. Stejně je to potom s mountama. Jo, na retailu prostě běžíte na mountovi, doběhnete na dosah nepřítele nějakého, zmáčknete skill, automaticky se dismountnete a kosíte. Tady ne, tady musíte prostě ručně slíst z mounta a pak teprve začít něco kástit. Tak, doplním si manu a poslední 4 mi zbývají. Tak, tady se nám krásně zrovna jeden, jo, já teďka mačkám skill a tady mi to říká, musíš stát, abys to mohl udělat. Což je tak, takovýhle drobný změny, ale oproti tomu retailu to pak dělá úplně jiný content v podstatě, že jo. Ježíš resist, to nechceš. Zase jsem zmáčknul Erko reflexivně a zase mi to k ničemu. Tak, poslední 3. Tak, rovnou tady vezmeme jednoho. Tak, dáme mu novej slow, výborně. A teď ho snad doděláme. Dobrož. A jsme zase bez many. Já potřebuji 60 many, abych si vůbec vykástil lahvičky na manu, to je taky sranda. Vykástím si ještě jednu a pak si tu manu doplním. Tak, výborně. Tak a jdeme doplnit manu. Jo, ale chat tady celkem jede, je tu fakt hodně lidí. Prostě lidi řešejí, hledají. Proč sakra ne? Proč sakra ne? Takhle to... Tak kdo ho veme, kámo? Tak. Poslední nám zbývá. Jo, tady kolega Mage, taky hnedka už honí manu. Tak, quest je hotovej. Můžeme se vrátit zpátky.
A nám tady zbývá ještě co, jasně, za prvý navštívit tu Milly Osford, která potřebuje nějakou pomoc od nás, a pak zabít toho teroristu, co tady obtěžuje ty obchodníky a farmáře. Takže já teďka půjdu ale začnu nejdřív odevzdat tenhle quest, protože mi to hodí level 5. A jestli se nepletu, tak bych měl dostat nějaký nový skilly. Jo, další drobná změna. Když v retailu otevřete spellbook, tak tady vidíte i spely, který ještě neumíte a nemáte na ně level, a vidíte, kdy se to můžete naučit. Tady nevidíte nic, tady vidíte jenom to, co máte. Jo, taky drobný prvek, který jakoby trošičku zvyšuje obtížnost té hry a zase to v součtu dělá nějaký význam, který se mi líbí. Já chci, aby ta hra byla prostě taková, že musíte přemýšlet, a ne, že vás všude vodí šipečky. Tak, rukavice s vyšším armorem, proč ne, a level 5. Tak nasadíme rukavice, na to pak nezapomenu. A výborně, reportu Goldshire, takže už se přesuneme do mý oblíbené vesničky. Jasně, takže máme jít do Goldshire. Ale předtím ještě vyřídíme pár věcí. V první řadě teda prodám věci, abych měl peníze na skilly. Takže... Jo, takže jak jsem na začátku říkal, jsou v podstatě domněnky, že ta hra nebude tak těžká, protože už máme za sebou roky hraní, víme, co v tom WoWku jak chodí, přestože tehdy to bylo na klasiku trochu jiný, než je to teďka, ale už prostě tušíte, jo. Takhle jak tu běhám, dělám questy, to by před těma 14 lety nepřipadalo v úvahu, jo. Já jsem byl prostě level 5, mě to trvalo několik dní, zní to neuvěřitelně, ale mě to trvalo prostě několik dní udělat level 5, to takhle jsem prostě neběhal, no. Takže to možná v tomhle smyslu tak těžký nebude, já jdu určitě blbě, že jo. To je tady nějaký věž, tam jsem předtím nešel. Tak tady musím jumpnout dolů, au. 10, dobrýte. Tak, tady nahoru. Ne, zase jsem špatně. No, i paladini, varioři, ty mají trenéra tady dole, ale já to mám někde. Já ho mám skovanýho někde nahoře, takže jsem musel tady, jasně, tady tudy, tady nahoru, jasně, library wing, on je v té knihovně. Tak, tady ho máme, kamaráda, tak co pro mě máš? Nic, až na levelu 6, jo, jak říkáš, nemůžu se s tebou přijít. Tak, tady tudy se dostanu ven, jo. Takže jo, takže jdeme vyřídit teďka toho Gerika, který tady terorizuje to okolí, což se nám teda vůbec nelíbí. Tak, jestli to je jakoby náhražka za ten jeden quest, co je v retailu, tak jo, hele, jo, to je ta Milly Osford. Tak uvidíme, jestli není něco po cestě ještě, co bychom udělali. Jo, poslal nás Willem správně. Je to odvážný muž. A vždycky má jako touhu, nebo vůli pomáhat. Ale je prostě zasekaný v Norčajru, má tam prostě nějakou práci. Perhaps you can help me. No zkusíme to, třeba ti pomůžu. Gang of Brigands, Defias moved... Jasně. Jo, takže zase se tam zlukuje nějaká skupinka těch defiasů. Ona to nahlásila jakoby strážcům, ale ty na to prděj. No a ona tam má nějaký svoje bedny s nějakýma věcma, který potřebuje, aby jsme jí přinesli. Takže půjdeme pro bedínky, ale ten quest si dopodrobna přečtu až později. Nejdřív teďka musíme vyřešit toho jednoho pardála. A jestli to je podobný jako v retailu, tak by se měl nacházet někde tady. Ano, ono to nebude podobný jako v retailu, my budeme muset si přečíst, kde to přesně je. Takže
Kde se nacházíš, kamaráde? Na těch, na vinici, která leží východně od toho mostu. Ten most je i tady. Aha, tak to jsem blbě. Leroy, tady teďka v chatu Jenkins. Leroy Jenkins taky samozřejmě legendární hráč. A postava ve WoWku, teďka už NPCčko taky. O tom si povíme třeba někdy jindy. Takže leží to východně od toho brodu. Bring me... Oh. Tak. Hledáme William's Head. Nejsou tady rovnou ty bedny, které bych jí přines. Ty bláho, jak já se tudy dostanu, a to budu muset jenom vymlátit, jo. Kde pak je William's Head? To neprojdu. Ty bláho. Uf. Já to tady zkusím částečně prosteltit. Kde najdu toho Williana? Kruciš. Jo, máme tady první zádrhlíček. Východně od toho kesně bring me ahead. Sakra. Jo, máme si dávat pozor, že je obklopený jakoby svýma ochráncema. Dobrý, tady je ten a východně... Sakra, tak tomuhle boji už se asi nevyhnu. No, mělo by to být prostě někde tady, že jo, ale... To bude tamhle v tom táboře asi, viď? To bude určitě tady v tomhle táboře, akorát on není ještě respawnutej. Jako takticky bych to měl tady nejdřív vymlátit, ale jako když tady na toho zautočím, tak se na mě seběhnou všichni, co? No jasně, tak rychle ho zabít. A zdrhat. Než mě přestanou pronásledovat a to je taky jedna z taktik prostě na klasik. Když je takhle grupa, kterou nemáte šanci zabít sám a nemáte někoho k sobě, tak prostě jednoho po druhém, no. Prostě musím vyvražit jednoho po druhém. Jo, zase jdou po mně oba, to si zase netroufnu. Takže zase zdrhnu. Zase zdrhnu pryč. Nech mě, tak. Neběží zase tak daleko, jak jsem předpokládal, teda. Ty ve, tady se už respawnul další, jo. Já si tady teda vyčistím si tady ten tábor. Ať to mám nějakým způsobem předpřipravený, výborný. Tak, vylutuju to. Vylutoval jsem všechny, nevylutoval, jo. Tak počkej, tady tohle ještě, ten by nás tady mohl ohrožovat. Tak toho si podáme taky. Super. Já musím lootovat jednoho po druhém. Další drobnost oproti retailu. Vylootnete vlastně všechny v dosahu nějakých 30 yardů. Tak tady se nám obnovil další, tak ho taky sejmem. Tak, dáme si manu a doufám, že nám to tady ten týpek nevyžere. No podle mě by to mělo být tady. Tady by se měl objevit. Akorát, že tyhle ty questový NPCčka mají trošku delší respawn. Aha. Tak. Si nejsem úplně jistý, protože tady tohle už jsem zabíjel a on se mi mezi tím respawnul. On se mi mezi tím respawnul, tak to možná nejsem správně. Ale jsem východně od toho. Mělo by to být tady, sakra. Ještě chvilku počkáme, oni mají opravdu ten respawn trošičku delší. Ty questové postavy. Takže to pořád ještě není ztracený.
Ty bláho. Počkáme ještě chvilinku, když se tady to NPCčko neobjeví. Když se tady to NPCčko neobjeví, tak půjdeme prostě dál. Půjdeme toho Golchiru a hlavně se podíváme do toho Stormwindu. Si to tady chci takhle jako prozkoumat, když už tady jsem. No, nevypadá to, že jsem tady správně. Možná bych tomu za normálních okolností dal trošičku víc trpělivosti a počkal si, jestli se tady zjeví, ale... Ale za daných okolností... Jo, bej to už normálně klasicky spuštěný server, tak tady udělám ty questy všechny. Abych měl co nejvíc jakoby nahnaných expů a byl jakoby trošičku napřed. Ne, to nevypadá. Ale jelikož je to jenom 24 hodinový stres test, tak... Tak to už prostě nechám bejt a jdu dál. Jo, ať tady nefarmíme prostě půlku videa. Jeden quest, to nemá smysl. Nicméně jsme udělali, neudělali jsme nic. Máme tady akorát quest na ten Golchire, takže se tam vydáme. Vydáme se do Golchiru, což je vzpomínkově nostalgicky pro mě. Pro mě skvělá záležitost, v Golchiru jsem strávil hodně času na klasiku, ale... Dobře, plán je takovýhle. Přesunu se do Golchiru, dám si tam normálně Innkeepera, udělám si z toho jakoby domov a půjdeme se pojat do Stormwindu. Jak zazpomínat, jak vypadal Stormwind před XY lety. Takže, tady prodám ještě věci, než se vydám na cestu. Dobře. Tak a jdeme na cestu. Vydáme se do Golchiru. Ty questy si tu zatím nechám, ono je to stejně asi fuk. Přemýšlím, že až tady dojedeme, tak bych si ještě udělal postavu na hordě, nějakýho třeba orka nebo trola. A šli bychom se jenom mrknout, jak vypadal Ogrimmar. Akorát, že tohle je PvP server, takže tam můžete mít postavu jenom u jedné frakce, takže tuhle tu postavu bych musel smazat. Tak, tady ještě nějaký quest po cestě. A, hezký. Hezký. Tak to je jenom přátelská služba. On má dole toho Innkeepera v Golchiru, jeho kamarád, a když mu doručíme tenhle ten quest, tak nám dá speciální slevu pro přátele na jídlo a pití, to je milý. Tak, se tam ještě přebafnu. Dal jsem si rebuff dvou buffů a mám 40% many v pytli. To je, dámy a pánové, vanila, tohleto. Tak to prostě... Jinak já jsem tady dostal do té gildy. Jo, ještě jsem, tady vidíte, že máte různé hodnosti v těch gildách ještě, jo. Nicméně, kde najdu záležitosti o gildě? To nic. Taky teďka nejsem pastej. Tak. Takže jsme v Golchiru. To je taky prostě ikonická vesnička alianční. V retailu se tady scházejí maximálně jako nejvyšší levely a jedou tady PvPčka. Tak, já tady odevzdám ten quest u toho Innkeepera, abych dostal tu slevu. Já se musím vybrat, co chci, určitě chci manu. Tak, uděláme si tady domov. Uděláme si tady domov. Na prodej nic nemám. A vydáme se do toho Stormwindu teda. Já tady zatím nebudu nabírat questy, ty si nabereme potom společně.
Jo, ještě mám jeden quest reportnout tady v Goldshireu něco. Tak. Report. Tak questy si potom naberu. Nicméně, tady jsou trenéři. My už jsme level 5. Tady jsou trenéři na... nebo nejsou? Tak normálně tu bejvávali. Jo, train me. To je blacksmithing, to nechci. To nechci, ale chci určitě... Chci mining. Tak to ještě tak oběhneme ve Stormwindu eventuálně. Tak a tady... Aha, tady není líták, jo. Tady v retailu je tady líták, tady v tomhle koutku přede mnou, a tady není. Že by Goldshire neměl na klasiku lítáka, jo. No jako dává to smysl, protože to je to fakt kousíček do toho Stormwindu, jo, ale... Dobře, no. Nicméně, tahle cesta nás dovede do Stormwindu, do hlavního města lidí. Jo, tady už na mapě se nám malinka to odkrývá. Tak se tam mrkneme. Jsem na to fakt zvědavej. Tak, jaký jsou tady levely? Šestky, level 6. To kdyby tady na mě skočilo ze zálohy, tak si s tím asi nějakým způsobem dokážu poradit. Tak, tady nahoře už vidíme, jak se nám vykresluje brána do Stormwindu původního. Tak, první guard, který ho potkáváme. Umí tady gardi poradit, kde jsou trenéři? Jasně, umějí. Takže my chceme mining. Je to sice divný u mage, ale chceme ho. Jo, ale ono nám to neukáže na té mapě, tak pro idiotky, jako nám to ukazovalo v retailu. On nám tady jenom vysvětlí, kde to je. Tak to pořešíme až vevnitř. Teď si vychutnáme vstup do Stormwindu. Tady není ani kalendář. Tady máte kalendář, že jo? Nicméně jsme ve Stormwindu, dámy a pánové. V původním Stormwindu takhle vypadá víceméně stejně, ale vevnitř je to trošku jinak. Ono teda popravdě ten Ogrimmar se liší daleko víc než Stormwind. Mám na mysli rozdíl mezi dneškem a touhletou dobou. Jo, tady vypadá prakticky stejně. Ale proč jsem tady? Já se chci podívat za tím Anduinem. Tak za prvý Stormwind ještě není zničený, není poničený Deadwingem, že jo? Jo, ve Stormwindu dnešní době je jedna část toho města jakoby spálená od příchodu Deadwinga. To tady ještě samozřejmě není, protože v době, ve které se nacházíme, ta ještě spoustu let před Deadwingovým příchodem. Tak, teďka budu muset najít krále, protože... Jo, tady se mimochodem nakupovali vždycky odměny z PvPček. A ono je to zavřený, jasně. Protože PvPčko a odměny přišly... Co to je? PvPčko a odměny přišly až v dalším patchi, že jo? Dostanu se někam? You must be knight or higher. Jo, tak je tady už PvP systém, ale... Musíte být minimálně knight nebo něco jako rytíř nebo něco vyššího, abyste se mohli vstoupit, tady jste odměny prodávali, to je super. No a v retailu je tady doma výlez ven, tady doma vylezete ven, nevím jak to je tady, tady to není, tady má sídlo SI7 a tady je taková jakoby ohrádka, tam se prodávají mounti. A učí se tam jezdectví a tak dále. Jo, tady mi nic nenabídne. No nic, já prostě potřebuji najít toho krále, že jo? Tady ne, podle mě musí být král.
Tady by měl být král. No jasně, tady je král. Oh, dobrá věc se podařila. Aha, tady takhle, OK. Starwind Keep, no jasně, stačí si jenom přečíst mapu, tyhle. No a tady to je. Dámy a pánové, tenhle malej špunt je naším současným králem, jo, v retailu. No jo, no, kamaráde, co tebe všechno čeká, to bys nevěřil. Nicméně je tady. Pane bože. Bolvar for Dragon. Chudák malej. Jo, v minulém videu, kdy jsem šel vlastně Lich Kinga v Icecrown Citadele, tak tam na konci jsme ho našli umučenýho. Tohle je vlastně novej Lich King v dnešní době. Je to smutný příběh, ale je to tak. A málo kdo ví, co vlastně pro Azeroth udělal. Protože v tom cinematiku na konci toho Lich Kinga, on vlastně říká, že se to nikdo nesmí dozvědět. A tak Tyrion ho i poslech, všem řekl, že umřel a má tady někde ve Stormwindu jakoby malý náhrobek. Nikdo neví, že je teďka Lich Kingem. Chudák Bolvar. Tak, Lady Katrana. Co tady ještě najdeme? To mi nic moc neříká. Tak, a kde máte krále? Jakože fakt krále. Tady král vry není? Nebo co? Tady měl být, ne? Králík někde. Že by byl král někde na služebce. No, on asi příběhově někde něco koná, ale teďka fakt nevím co. No nicméně, Anduine, až do Legionu budeš mít tatínka. Až v Legionu se to podělá, kamaráde, až v Legionu. Máš ještě spoustu let. Dobroš, poslední věc, co bych se tady rád ještě podíval. Vyzkoušet si metro. Metro do Ironforge. A pak to asi necháme. Přeci jenom jsou je 2:45 ráno. A já už se k tomuhle bohužel ale nedostanu, protože ten stres test skončí po 24 hodinách, to znamená dneska v 8 večer a já už se v tu dobu, do té doby už se k tomu nedostanu. Tak metro je v Dwarven Districtu určitě. To si snad ještě pamatuju. No. A i padla tma. A nějaká mlha, koukám, ty bláho, nebo to je smog tady z těch dvorů asi. Nicméně to metýrko je tamhle, jestli mě paměť neklame. Taky když jsem kdysi na Vanille poprvé objevil metro, tak jsem z toho byl úplně vyplácaný. Jasně, metro je tady, doufám, že bude funkční na té Vanille, asi by mělo. Myslím si, že by mělo fungovat normálně, jo. Tak a podíváme se jenom na rychlovku do Ironforge. Tak, tady to musíme oběhnout. Strašně šikovná a chytrá věc. Prostě takovýhle podzemní spojení mezi Stormwindem a Ironforge, to je fakt super. Tak, tady nám jedno přijelo. Se přiznám, že nevím, jestli se řeší, kterým směrem co jezdí, ale asi to jezdí Kyvadlově tam a sem, ne. Tak. Počkáme si, až vyrazíme na cestu, jedem. A užijeme si krásnou cestu
pod vodou, teda pod podzemí a pod mořem. Tak, teďka jsme už ve vodě. Ikonická záležitost, prostě tohleto, no. Nessie, tam byla Nessie, viděli jste jí? Normálně Loch Nesska, tak přeci existuje. Přeci existuje. Tak já doufám, že se neobjevíme, já nevím, jestli to je jako nějaký bug, nebo jestli jsem prostě jenom idiot, což možný je samozřejmě v obojí. Ale kolikrát se mi stává na retailu, že sednu ve Stormwindu na metro, metro zastaví a já jsem zase ve Stormwindu. A já teďka nezjistím, kde jsem. Já budu muset vylíst ven, až tam to zjistím. Pravděpodobně. Jo, protože... Já jsem de facto přijel na tu samou kolej, na tu vzdálenější od vstupu. A... Prostě teďka nevím, jestli jsem ve Stormwindu nebo v Ironforge. Ale vzhledem k tomu, že jsou tady sami gnomové a trpaslíci, tak by to mohla být Ironforge. Je to tak? City of Ironforge. Krása. Gates jsou úplně na druhé straně. Co ty tady nabízíš, oficíre? Tak, ještě se jenom rychle, v rychlosti mrkneme ven. Na zasněženou přírodu a asi to zapíchneme, no. Jo, cílem toho dnešního videa nebylo porovnávat retail s klasikem, to se ani nedá. Nebylo to o tom vysvětlit vám všechny rozdíly, to by se taky do videa nevešlo, to si ukážeme všechno, až budeme hrát. Spíš tak jsem vás chtěl seznámit s tím, jak to vypadá, jak vypadá poslední test před releasem, který je 27.8. tuším, 27.28, jedno z toho. Tak nějak nás navnadit, abyste viděli taky, jak to vypadá, jestli všechno funguje, vypadá to, že to funguje celkem v pohodě, samozřejmě jsme neotestovali zdaleka všechno, to je jako jasný, ale vypadá to celkem funkčně, žádný problémy nejsou. I takhle prostě ve dvě ráno tady bylo spousta hráčů, což se mi líbilo, protože to je ten feeling, to je ta věc, kterou já si pamatuju, že prostě všude spousta hráčů, všichni si pomáhají, bojujou, prostě hrajou. Hrajou hru, kterou svýho času hráli miliony a miliony lidí najednou. Tak, tady by měla být brána ven. Jo, takže jsem vás chtěl jako navnadit, že bychom si potom mohli zahrát, až vyjde klasik. A jiný smysl tohle video nemá, prostě vám to jdem ukázat, není to žádný návod na nic, není to žádná recenze ničeho, prostě vám to jdem ukázat, chviličku si to zahrát, abyste viděli, jak to funguje a mohli se pak sami rozhodnout, jestli si třeba taky klasik budete chtít zahrát. Tak a jsme tady jo, tady je vlastně Stormwind. Tady je Ironforge, je to pár lokací od sebe, ale to metro je sakra dobrý. No tak jo, takže metírko funguje, Ironforge stojí. Všecko je, jak má být, takže já se vrátím do Goldshireu. Chtěl jsem si to prostě zkusit, to metro, si tady šlapé, jak to vypadá. Jo, už to video bude mít tak hodinu a půl, takže si myslím, že to bohatě bude stačit. Tak jsme zpátky v Goldshireu. Miluju tuhle tu lokaci prostě. Stejně jako Westfall potom. Prostě nádhera. Takže jo, kamarádi. Tolikhle bylo teda k tomu poslednímu stress testu. Samozřejmě až bude klasik, tak já ho hrát budu, těším se na něj hrozně, budu točit celý expení té postavy až do maximálního levelu, pokud okolnosti dovolí. A stejně tak bych si chtěl projít nějaký high endgame té hry, takže pokud to bude reálný, tak budu natáčet, co to jenom půjde, takže série z klasiku určitě bude. Pokud
se o to zajímáte, klidně mi zkuste doporučit, jakou rasu a jakou postavu bych měl hrát. Chci se věnovat asi hodně i ve World PvPčku, ale chci být platný třeba i do raidu, abych si mohl jakoby zajít s bandou. Takže mi klidně pište, co byste mi doporučili a proč. Budu opravdu rád. A každopádně vám děkuju za váš čas. Jsem moc rád, že jste se udělali. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj.